Takže my vás i s Badym opět zdravíme. Jsem na místech, kde jsem byl v neděli, dneska je čtvrtek, po práci odpoledne. Jediný, co tady teďko narostlo, co tady roste hojněji, jsou právě tyhle ty holubinky namodralé a doupňákové. Mám jich tady dost. Jinak hřibovité houby nula. To je zatím úplně bída. Prostě nevím proč, přitom tyhle holubinky rostou i nějaký růžovky. Ale nevím, třeba začnou později. Ale tak jsem se rozhodl, mám tam nějaké upravené fotky, že do tohohle videa dám prostě fotky. No, to je taky červivá. Že zbytek tohohle videa, aby to nebylo jenom o holubinkách, tak udělám pár záběrů, co jsem tady nazbíral. A udělám prostě fotky i s videama k těm daným houbám, co jsou na ty fotce. Takže si myslím, že to bude docela zajímavý. Mnozí z vás mi píše, viděl jsem tam i komentáře, že abych už udělal video z ryb, na rybice se chystám zítra odpoledne, takže určitě z toho video udělám, ale to je úplně totálně. Takže i rybáři se mají na co těšit. No a tohleto, tady byla zrovna velká velký ztráty tady byly na tomhle místečku. No, tahle je aspoň dobrá. Takže uvidím, něco tady pozbíráme, jich tady celkem dost, i když jsou dost červivý, takže jdeme na to a pak si dáme ty fotky. No, holubinkám se teďko daří. Jo, těch tady narostlo, vlastně to je od neděle za 4 dny, těch tady narostlo celkem dost. A pořád rostou mladý, tady je důkaz. Jsou perfektní, no. To je doupňáková. Se jí lámou lupeny. Tohle to je holubinka doupňáková. Tak, tadyhle další. Krásná mladoučka. No, ta je. Ty jsou úplně nejlepší, tyhle ty. Krásně zdravá, bez červiků. Letošní sezóna, aspoň tady na severu, je na tyhle houby, řekl bych, obzvláště vydařená. Ale zase je to na úkor třeba hřibovitých, těch neroste zatím nějak moc. Ani tady nějak moc zatím nerostlo, je to divný. No podívejte, takový nádhery. Tohle toto je typická namodralka. Jo, ona má i takový mohutný třeň. Ta holubinka namodralá, jo, to je typická plodnice. Tadyhle to mám tyhle dvě a tady se nám zašívá taková pěkná skupinka. No, podívejte se na to. Ne, opravdu se mi letos tady daří. Hlavně v bučinách. Tak se na ty nádherky podíváme, tady je taková přiskla, tu tady, no ale jo, to ona je červivá, tady necháme bejt, ale tadyhle ty, tady ještě jedna malá, tady je taky nějaká chycená, ale tahle vypadá moc pěkně, ta je i zdravá. Tahle ta má komplet. Ale ta je komplet červivá. Tohle taky na škoda, oni jsou červivý. Ale to holubinky vejvaj, no. No, tohle ta je zdravá. Takže dvě. Raz, dva, tři, čtyři, z šesti. Dvě z šesti jsou zdraví tady, no. Co se dá dělat. Takže jo, těch holubinek jsme nazbírali asi takhle. Jo, za asi půl hodiny, co jsem tady byl. Jinám to tady už nemá cenu, co jsem koukal, tak opravdu ty hřibovitý nerostou. Takže, my se teď jdeme podívat na ty fotografie, co jsem stačil upravit. Takže kdo z vás chce, tak se pojďte podívat, ta fotografie je zase něco jiného, samozřejmě bude to ve Full HD. Takže, jdeme na to. Thank you.
jo, já doufám, že se vám i fotky líbily. S Barem se s vámi budeme pomaličku loučit pro toto video. Já vím, není toho moc, jak jsem na začátku slíbil, zítra půjdu na ty ryby, tak tam snad něco natočím. No, jak jsem říkal, tohle máme. Přátelé, hrozně moc díky za vaši podporu, díky za lajky, dejte je tam zás. Hrozně moc to pomáhá, díky za komentáře, díky za nové odběratele. Připomenu jen, že užitečné odkazy najdete dole v popisu pod videem. No a nezbývá mi, než se rozloučit, takže se mějte krásně. Něco si z toho zase udělám. Zatím, ahoj.